Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Plunder! Plunder! Yes. Aranesa je tady před znovu dobitím Alhaiku, to necháme na automatice, to je jasný, ztráty teda mega, ok, ale budíš, dáme to okupovat, já myslím, že Alhaik už dáme okupovat asi, i když to bude brutální, teda tam strašně se pořádku asi týče, ale nákaza je tady dobrá, tak by nemuselo být to tak hrozný, hele, on to není tak hrozný. Kolik je tady přebytek? Nic, 3 kola do dalšího, potřebujeme 4, to bude tragédie, potřebuju ale obranu, tohle je fajn, přístav je fajn, no nejradši bych postavil strom a oprátku na růst, ale možná bude spíš potřebovat tohle teďka, no armád je tady dost kolem, takže možná asi ani ne, pojďme to risknout, postavíme tohle a Aranesa nám vylevlovala, to znamená level co, 31? Okej. Vylepšíme ti tohle, plus ti vylepšíme obranu a čau, asi to ti bude stačit. Ahoj, Benjamine, nazdar. Ahoj, slyšíš ten rozdíl, jo? Zkusíme za 40, hele, zranění hrdiny máme jenom 2% šanci, že mi ho zranějí. Neuspěli jsme, škoda, nevadí, možná někdy příště. Tady jsem najal toho novýho, O'Bones McDonalda. O'Bones McDonald farmu měl, tak ne. Ten je z tady nechvalně proslulý pirát, já jsem mu prohodil armádu, co měl Connor Kelp Claw. Kelp. Je to nějaká zelenina, nebo nevím. No, takže má takovouhle nějakou armádičku asi. No a my uděláme to, že tady pomocí jeho a pomocí Albrauna skřípneme jezírka zoufalství. Protože Albraun má jenom, ne, on má 7, okej. Okay. Ty nemáš, to je v pohodě. Ty máš, tebe asi, hele, u něj má 5 jenom. Jeho použijeme na zabrání Firusu, jestli budeme mít prachy, což možná mít nebudeme, nevím, uvidíme. A pak pak se na to vyprdneme asi a propustíme ho. No, to by bylo fajn mít, ale teď na to asi úplně nemáme. Celá frakce. Zkušenosti pro minomety, dostřel pro dav pirátských zombí, to mě asi úplně netrápí tyhle věci. Odolnost vůči střelám pro prašivé psy, krvelečné netopíry, raubíře, terrorgeisty, jako to taky, tyhle jednotky úplně jako nemám. Odolnost vůči magii pro oživlé kolohnáty, mrtvoly, truchlivé děsi. Jo, to není vůbec špatný, ale magie na ně taky příliš jako nesesílaj. A tohle z toho, to je vystužené mršiny není vůbec marný. No, asi je na čase dělat ty stoupence, a ty jsem totálně kašlal, hele, totálně jsem na ně kašlal, což asi není úplně jako zdravý přístup tady, ale já nevím, mně to přijde tak nějak všechno úplně irrelevantní, nebo ne zas tak zásadní, abych něco z toho něčemu dával prioritu, jako. Bonus proti velkým soupeřům. Jakože je dobrý, ale nic není tak jako tak dobrý. Průrazné zranění pro dav pirátských zombí střelců palubní raubíře. Tohle je dobrý. Asi. Dostřel pirátský zombí. To je nějaký úplně extra. Plížení. A jsou to všechno stoupenci, takže to bude platit jenom pro tu armádu, kde ten stoupenec je. Nebo nevím, jestli to je jediný stoupenec, nebo asi jo. Víte co, já to prdím, dáme tohle a jo, tady jsem chtěl, protože tady nám klesá věrnost jenom na 4, takže verbujeme a zautočíme na tady toho Gentleman Jenkins, on má pouze základní tu armádu, jak se tomu nedává, říšskou, tak to bude v pohodě, drancovník, no. Snad z bitvy něco získá hlavně, hele, zkusíme mu dát ještě nějaký
obyčejný předměty, co tady máme, aby měl náklady na stavbu všechny budovy zdejší oblast. Ale jo, tady bude něco stavět. Tam bude, tam ještě chybí ta velká. Tohle, to bude dobrý, mít náklady levnější. Tak jo, ale pojďme dál. Setra nehnoucí po mně chce přístup pro vojenské jednotky a to se mi nelíbit, protože on by asi rád tohle třeba zabrat, anebo ke mně lézt a já nechtít, takže nazdar. Setro, ty budeš stejně takový jako další cíl, asi uvidíme. Rytíři řádu Origo, ok, nope. Budeme dále válčit, ale budeme dál, ale oni mi jdou naproti. Mě začíná docela štvat tenhle parchant tady s tím útokama furt. No prosím. Konečně PT. Konečně PT. Tak, tohle vylepši. My nemáme prachy, to je docela blbý, ale hele. To je docela hodně blbý, protože tím pádem tohle z toho jako nezabereme. Sakryš. PT nám vylevloval a PT má všechno, co si může přát, asi. 34 level, můžeš mít úplně všechno. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, ještě tohle. Typ munice a dostřel. Jako když mu dáme na trojku, tak tam nebude negat... Minus dostřel, evidentně teda. To prdím asi. Jo, tady mám ještě ne to, no, ale to je... To tak nějak zabitý. Proč mi to hází další kolo, když já se tady můžu hýbat s některými našimi ještě lidmi? Třeba s Charlie topičem. Charlie, já nevím tady, co s tím pokladem. Ještě mě napadla jedna věc, že by to mohlo být jako ústa, jako ústí, jako řeky, že jo? Protože tam taky teče voda a je... tam byl přesně napsaný co, že to nevyschne, ne, žízení nejde uhasit, protože se nikdy nezavřou, že jo, ústí řeky se nezavře. My tady máme dvě, jedno, druhý, tak to zkusme asi tady takhle, no ještě projet, to může být, to není ústí asi. Tak zkusíme tady jedno, zkusíme tady druhý a uvidíme, když to nebude ono, tak na to prdíme. Ideálně by tady, já jsem chtěl prvé zkusit udělat tu pirátskou zátoku, no neudělám pirátskou zátoku, když nemám peníze, takže asi tak. To je jedna věc, druhá věc je, tady jsme stále v klidu, tady na nás nikdo neutočí. Samíku... Ty jsi v tom, veš semhle, ty vezmeš tohle, a to je fakt všechno asi teďka už, takže jdeme dál. Velké střetnutí, pohybový dost klidný, ale klidný do oceánu, nic než smrt. Co tohle dává? Zkušenosti jednotek plus 5 pro všechnu pěchotu, všechna vojska. What? Cože? Pohybový dosah minus 15 na 10 kol, doplňování minus 15, vitalita minus, ty kráso. Teď budou bitvy. Nic než smrt. No, setra se blíží, hele. To je to setra, že jo? Ne, to jsou Khemry, ok. A kde je setra? Setra je tady? To jsou všechno Khemry. To je setra. Ne, to je Nagash. Jo, prkínka, tak já nevím. To je jedno. Ale, no, chtějí mi to zabrat. Problém je, že já nemám peníze. No jasně, já nemám 2,5. Já nemám 2,5 a to je docela zásadní jako problém. Počkej, ty jsi má naděje, hele. A proskoumej ostrov, možná budeš muset... ta hrstka nám nebude stačit, to bývá buď to litr nebo 1500 a... Tak či tak nám to stačit nebude. Okej. Okay. A jo.
Tohle by bylo na automatické řešení jako dělaný problémy, že by jsme měli moc velký ztráty. Myslím si, že zbytečně velký na to, jaká je tam armáda, takže to musíme to zabojovat. Ach jo. To nás tam čekají ještě asi dvě bitvy. Jedna určitě. 9, tak to je jako málo. Ale, no nevím no. To nevím, kde to vzali teda, že 9. Vytáhneme to tak na 13, dobře. Vytáhneme to tak na 13. Hele, nový bojiště, ty krásu, jsme ještě neměli. Zatím mě teda jenom... To je malý, ty bláho, to je hodně malý bojiště, ale... Kde je tady ta mapa? Jo, tady. Jo, on je to takhle jako... on je to takhle shaderem, okej. Zatím mě teda bojiště zklamali... v tomhle DLCčku. Velmi. To takže velmi. A to takže hodně. Tak. Free Company rozestavíme. Vzhledem tomu, že to je tak malá. Kolik máme? Jednoho. Okay. Že to je tak malá mapa. Tak nám to docela hraje jako do karet, protože... Nebudeme mít problém. Mimochodem, co je sakra jako tohle? Co je sakra za tuhle tu useknutou vodní texturu? Jako to si dělají srandu. To je jako fakt? Wow. Milion DLCček. Drahý. Nepřidávají úplně zas tak extra obsahu. A ještě jsou schopni nasekat takovýhle jako bugy v tom? Proč, pro boha, proč? Já nevím. Já vám fakt nevím, hele. Je to tak těžký. Udělat dobrý DLCčko? Asi jako jo? Oni jsou to rychlý peníze, já to chápu, no. Oni jsou to rychlý peníze, ale... Přijde mi, že to zabíjí tu značku. Odpálej to, hoši, odpálej, ale ty to taky odpálej, to je docela problém. Ale naši to odpálej líp a dřív, no dřív ne, ale líp. Jo, a vybrali se docela dobrý cíl, hele. Ty určitě pokračuj. Ty zkus pálit sem. No, my si budeme chvilku vyměňovat tady pár salv. Nějaká ta dělostřelecká příprava. Ono je to vyprovokuje. Je to takový trošku jako exploitování, možná mechaniky, nebo já nevím, jo, že to je... prostě... Normálně bychom asi zautočili, ale proč utočit, když se můžeme bránit a je to pro nás snazší, protože než k nám přijdou, tak jim ty stavy docela zásadně snížíme. Nejsme unavený, že jo, a tohle, takže... já nevím, no. No, počkej. Tohle se mi tady jako nelíbit. Máme nějaký, to no, nemáme, no. Těm už dochází morálka, ještě pár střel a bude to. To byl hezký zásah. Ty jednotky jsou strašně dobře udělané, jako jo, to se mi moc líbí. Prostě jak je to udělané, jo.
Ale... Ale prostě jako celkově ten obsah stojí za pytel. Koho to dáme? Pojď na blízko, já chci vidět, jak bude bojovat na blízko. To je jak nějaký Pacific Rim. Kus lodě a kus lodě. A počkej, to jsou fakt kusy. A takový menší kus a takový tady menší kus, tady větší kus. Ty kráso, ty zvuky jsou ale dobře udělaný. Jo, to mají dobře. Wow, to je jak Transformer ale. Tohle je jak Transformer. Ok, běžte mu pomoc. To je super. To se mi líbí. To je dobře udělaný, ty bláho. Designéři jednotek jako fakt palec nahoru, vole, jednička s hvězdičkou, co já vím všechno, ale prostě jako po obsahové stránce... No hurá. ...76 ztrát, to je v pohodě, to doplníme, easy peasy. Kanon nám udělal největší paseku. Ani jsem se pak nepodíval, jestli už jsme ho sejmuli nebo ne, ale asi ne. Jo, moždíře zase dělali bordel, to je krásný, to se mi líbí. A i v podstatě chcete mít prostě moždíře, nějaký tyhle ty kolosy v linii, mít nějakou pěchotu, která to tam pozdrží a mít partičku těch z těch special jednotek rozmanitou prostě, která to vezme z boků a klidně i čelně, prostě třeba ty děsové, že jo, nějakého toho silného hrdinu a máte vystaráno, jako zase na druhou stranu. Je fakt, že jsme se tady úplně ještě nesetkali s žádným pořádným protivníkem, ale takhle, jakoby takováhle sestava, nevím, funguje to, no. No výborně, budeme mu dávat věrnost. Já se ani nemůžu podívat, kolik máme už to prkínka, to je na prd tohle, že to nejde. Jako doplňovat úplně nemusíme, tam nemáme nějaký nebezpečí. Asi jo. Jo, skvělý, a nedostali jsme žádný prachy. Ne, dostali, ale máme málo. Skvěle, já jsem si měl vzít ty prachy z toho. Já myslím, že dostanu 2,5 minimálně. Tak to je bomba. Tak to je skvělý. Same. Ty, vyvoláme ty zombie střelce. Asi nebude úplně nejlepší kouzlo, ale já mám rád tyhle ty, co vyvolávají jednotky. To je docela vždycky sranda. Zrovna zombie střelce teda to asi není úplně nic extra. Dobře, tak to jsme udělali. Ty jsi kdo, ty jsi kde, ty jsi tady. Ty můžeš vylepšit, to je krásný, dostaneš tohle. Ještě můžeš jeden? Ne, nula, ok. Věci máš, věci si dostal, jednotky máš, jednotky si dostal. Zautoč na tohle. Tak, on má dva moždíře, jeden kanon.
docela dobrý, jako docela dost střelců, nějaká ta pěchota, ale jo, pojďme si to zabojovat. Bude teda další bitva v tomhle videu, okej. Okay. Nic asi zásadního bychom měli vyhrát. Zkusíme 6 za víc jak 8. Díky, 22, krásný. Tohle mapa... Deckhands, anebo Deckhands, okej. Okay. Jedno z toho. Ach jo. Tam nedostřelíme, co? Nedostřelíme, tohle je větší mapa. Počkej, my se můžeme podívat vlastně, okej. My se můžeme hlavně ale podívat sem. Zatočit na ten kanón a na ty možíře, jestli to zvládneme teda zlákat a odlákat. Já můžu tam dát ještě tyhle, ale... kdybychom tam dali ještě truchlý výděsy. Ty krásu, to by bylo docela masakrózní. Co sem? Takže ty psi nejsou. Ha! Zvláštní. No proto. A jo, to by asi stačilo. Naše svobodná kumpanie. No, to víte, že jsou vaše zbraně moje, to já vím. Proto jsem si vás najel, pánové. Aby byly vaše zbraně moje. Co ty jsi zač? Jo, to jsi ten normální, okej. Okay. Něco, ne, nic, okej, okay, jdeme. Tady se bude muset posunout. Yep. Takže pojďme dopředu asi sem. Musím vypálit pár. Jo, oni mají kanon, ten má vlastně větší dostřel. Co? A moždíři na mě taky. Co? To není fér. To je hnus. Oni mají větší dostřel? Jo, ne, oni je viděj. What the hell? Tak, to je zrada. To je zrada. Jste v dostřelu? Jste v... víte kde. Oni mají hodně střelců, já na ně nemůžu úplně útočit, jako zase. Mě rozmasakrujou pěchotu, než tam dojdu, já nemám zase dobrou jako pěchotu. To je ten problém. Jo. Já si tady nemůžu moc jako vybírat. Nic moc. Máme novou osádku, nebo nové dělostřelce. Ještě nemají vůbec žádné zkušenosti, je to jejich první ostrý boj. Poprvé jsou nasazeni. Podobně asi jako říšská tady
odpadlická. Ale jo, jako... Nějaké ty zásahy tam jsou, ono ho to vyprovokuje za chvilku. Jestli mi bude střílet na zombíky, tak to mi nevadí, to ať si klidně střílí. To jsou... To jsou postradatelné... cíle. Mi spatřil tyhle? Ne, nespatřil. Jsi tak natočil na ně jako. Dělají docela slušnou paseku v těch puškařích. Je to nejsou puškaři, to je doba, to je kumpanie. Kde má puškaře? Nebo má kušníky vlastně, on nemá puškaře. Prkínka, jsem se to spletl zase. Ale už je to nebaví. Je prostě... Vlastně jako snadný... To v tom, že... Ten počítač to prostě přestane bavit. Stále víš, že tady mám jednotky asi, i když je nevidí. Teda ty psi už vidí, myslím, že jo, ty vidí. No, oni jsou v dostřelu, takže budeme muset vyrazit. No, oni se snaží zdrhnout. Jsme měli počkat bojovat ve vodě, protože v tom máme výhodu, ale... Dobrá. Jo, konec. Což o to ty jejich jednotky jakoby nám trošku ublížily, ale... Morálka jim nedrží. A hlavně nemají jak zničit naše moždíře. A to je u nich docela zásadní asi problém. Už na vás běží pejsci. Už na vás běží pejsci. Au. No já no. Slušný masakry. Ani jsem nepoužil tohle, sakra. Ukončíme bitvu. Rozhodné to vítězství. Ztráty na pěchotě, to se dalo čekat. Početně to bylo vyrovnané. My jsme jim ve výsledku neudělali příliš velký ztráty na druhou stranu. Oni se vzdali hodně rychle. Jsme prolomili tu jejich morálku, no. Jejich dělostřelectvo udělalo daleko větší paseku nám, než to naše jim. Naši střelci ale se
činili. Já do 6% do prkínka. Jo, dobrý, peníze máme, tak to je fajn. No, doplníme, no. Protože... jako máš... 4, ono ti to nic nepřidalo? On to má... Já myslím, že oni dostávají z bitev jako aspoň něco, ale oni nedostávají vůbec nic, on to fakt dostává jenom jako věrnost po bitvě získána bonusová věrnost. Po bitvě získána bonusová věrnost, jsme po bitvě a nezískali jsme vůbec nic. Dobrá. Já nevím, jestli chci úplně útočit. Je to je možná tohle myslí jako bonusová věrnost. OK. Dobrá. Ne, dostal ještě navíc jednu. Tak já nevím. Možná je tam šance. Možná to není jistý. Možná tam jenom nějaká šance. No já to víš, že jo, je to tvoje vítězství, ne vítězství bohů. Peníze, ne, nemůžu stavět sakra prkínka, co blbnu. Cool, dík. Nevím, to propustíme asi dost možná. A tady máme barona křižáka, chair. Do you take me for a chair? You dishonor me. A vyrazíme tam i s Benjaminem, nebo tam vyrazíme? Hele, s tebou tam vyrazíme. A Aranesa by tam mohla... Ona to fakt nedá, to si děláš srandu. No do prkínka, to je... Ty krásu. V tomhle nemůžeme bojovat, co? Já bych obětoval naši vitalitu. Všechno. Jenom... Může někdo vůbec bojovat v pochodovém postavení? Není tady nějaká frakce, která může bojovat? Myslím, že nikdo, že jo? My to mají činit tak jako různě. Někdo má ty přepady, někdo je nemůže dělat a... A někdo má ty podzemní chodby a tak dále, ale myslím, že není žádná frakce, která by mohla útočit v pochodovém postavení. Můžete se bránit v pochodovém, hodně štěstí, ale nemůžete bojovat v pochodovém. Hele, minus jedna, to není tak hrozný, jak jsem čekal. Běž do toho, tak. Cool, to by bylo, počkej ty. Ale jak to ten počítač prostě tak krásně vybere ty krásu, že je... Já když zajedu sem... On má přepad? Má přepad. Kolik to máš? 25%. Odchytíme ho? Ho neodchytíme tady. Toho asi neodchytí. Můžeme vždycky doufat. Tak, zkusíme to naše ústí tady. Ty vole, tak OK, dobře. Tak to bylo ústí. Já myslím, že to bude nějaký jezírko nebo něco, jako fakt jako ve tvaru úst. A tohle jako úst. Jako... Odměna získáš pouze ubohou hrstku. Obrovskou kupu pokladů, Randallovy hádanky. To máme nějaký jako... Nový? Možná ta spodní jakože, a to je tady. Je tady něco ještě poblíž, to je asi nejblíž. Zřejmě. OK, to nevadí. No, my Charlie využijeme na tvorbu tady těch zátok, která já na to zapomínám úplně jako těžce. A tady je totiž možnost stavit hodně. A, myslím si, že by nám hodně prospělo asi. Ovšem, jo, počkej. Hele, někdo nám Ari Reynor. Bojový dosah, všechna vojska. Já chci dávat to, co je pro všechny primárně.
Armáda šlechtice. Tohle je všechno vojska, náklady na udržování, raubíři, terorgeisty, prašivé psy, to je úžasný, armáda šlechtice, taky úžasný. Tohle to je pohybový dosah přirozené ztráty a dole v kampani. Dík. A ty můžeš něco postavit, jo? Co můžeš postavit? Za 16 můžeš postavit tohle, náklady na udržování pro všechny jednotky, no to by se hodilo. Aspoň trošku ušetříme. A jo. Dám ještě jedno kolo, uvidíme, co nás čeká. Jo, to je druhý scénář, který jsem myslel, že nastane. Doufal jsem, že nenastane, ale nastal. A to, že na mě Baron zaútočil společně s tou posádkou, která byla... No, s tím šlechticem, který byl v posádce. No, naděje příliš velké nemáme podle toho, ale my to zkusíme vybojovat, uvidíme. Si nemyslím, že by to mělo být zase tak jako... Že by to mělo být zase tak jako jednostranný. 23 je dobrý. Zahajíme rozmisťování. Jo. Víte co, zahajíme rozmisťování. Uděláme, to jsem ještě neskoušel. Uděláme rozmisťování takovýhle. Uděláme rozmisťování takovýhle a... Uvidíme, co on na to. Má hodně jízdy, no, což bude docela problém asi. Jo, on je to až tady, sakra. Proč to nefunguje do prkínka? No hurá. Ne, vy ale nejste proti jízdě, vy jste proti pěchotě do prkínka. Trebušet, tam mě trošku začíná vadit, OK. Ty si tady nechají ostřelovat, jako fakt. Open!
Tak, vy tady zautočte na tohle, vypalte na tohle a vy se přesuňte okamžitě sem, hle. Oni tady bojují s velkýma mečema, jo, to je úžasný. Ne, to je Frederik, to je nějaký šlechtic. Do prkínka, my jsme se tady zablokovali se šlechticem, to je úžasný. A kde máme... Ne, sem. Sem, kde máme toho našeho? Kdo nám skapává? Vy kam jdete zpět, pojď sem, sakra. Tahle pěchota je mrtvá, to je jedno. Utočte zblízka na ně. Výborně, výborně. Vy nedostřelíte na ně, okay. Přestaňte pálit. Tak, a kde se tady ještě bojuje? Pojďte na blízko. Oni docela trvá, než se jakoby rozhodnou, že jdou. Ale nakonec jdou. Dobrá, poměrně jednoduchá bitva teda. Ve výsledku. No ano, Bretonci. To tam ten regiment zničíme. Určitě. A možná i tohle zničíme. Jo, výborně. Tak, to jsme zvládli. Těsné vítězství! Těsné vítězství. OK. Tak jo. Warhammer. Ty mě občas ještě stále fascinuješ. I po těch několika stovkách hodin. Jsi schopen mě fakt překvapit. Okay. My mu doplníme tu věrnost. On nebude mít příliš mnoho možností, jak ji doplňovat. 14% je hezký, ale on si to doplní v sídle. Jak ho to poslalo zase zpátky. Tohle to poslalo zase zpátky do sídla. Jo. Okay. Ten si tam jde lehnout. Vylízat se z potupné porážky. No dobrá. Přepadení bylo odhaleno, nepovídej, nevšiml jsem si. Aranesa má příjmy náklady na stavbu, to je krásný. Takže, jak jsme na tom s časem jsme na tom déle, více než dlouho. Hele, má všechno doplněný, ty kráso, já občas tady nerozumím tomu doplňování, opravdu ne. Tak. Vezme si to na starost Aranesa, nebo to bude první úlovek pro O'Bones McDonalda? Já myslím, že O'Bones McDonald by měl mít tu čest a porazit barona Křižáka. Pro věrnost nepotřebujeme, protože ty to nemáš, tak si doplní těch pár zombíků, který to stálo život a vrhneme se... No, vrhneme se. Nemáme na
nemáme na postavení nájezdový, takže se nevrhneme na nic. Máš taky všechno takhle, okej. Ship shape. Hele, ona se může vrhnout, no to už je pozdě, to je jedno. Nikam nespěcháme. Tady to bude stačit na dvou teďka zatím. Musíme ustálit drobátko ty příjmy. No, hlavně budeme ale potřebovat armádu zde taky, ty kráso. No, jak říkám, tady nám to začíná lehce zavánět nedostatkem sil, protože... Jo, no, malá nákaza taky hlavně. Malá nákaza ještě ke všemu. No dobrá, to budeme muset řešit ale příště až. Dneska už to nevyřešíme tady. Podíváme se semhle. Chceme provokovat? Asi jako úplně ne. Já nevím, asi ne. No, na to se podíváme příště. Tenhle to tady dobojoval. Hele, pojď se vylízat, pak můžeš zkusit tohle. Tam by měly být nějaký super odměny. A jo, to je hezké. 1900, ne, to jsou všechny prachy, který máme, to ne. Můžeme udělat ten obřad? Nemůžeme s těma prachama. Tak nic, dobrý, všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.